Lauda první, kolega. Jako my tam máme, Míšu byla ta z jenu. Odrazát na čem pořád. Pojď ty muže! Pojďte nahoru, pojďte! Pojď po tobě! Přidání se děj! Thank you.
Sedáci, polík, sedáci! Odebrali! Ja,
Pilaska. Přestali jste úplně hrát na pana. Zase začne Pilaskavě. OK. Thank you.
Dobře. Thank you.
Zkuste, zkuste hokej, ale... Tak jak? 12 dolů. Karle, já jsem zrovna mrkl. Pomalu. Nevyrážet. A tělo, pohodě jenom ukroku, tak, stačí. Pojďte ven. Jirmi. Střídáme. Firmo. Lidi tam asi vidět. Jak? Hodě se napít, jo? Jo? Aby věděla, která má jídlo. To je ona jaký a teplý. Vy tady nemáte ani ledničky, vole. Proč jíš, tam je lednička. Ale on musel otevřít, jo? Rozpustujete výtkou na budivarkou. Tak mi napadlí smíchu, ať už jdeš dají růžové balón. Velké dítě, Sapča, hop! Dada! Neva, dáj na balón! Pojď, tak nic.
Pojď, Bojníky, pojď!
Klári, pojď do těžiště, Klári! Návrat, návrat! V sobě! 4-2! Klári, Klári, neutíkej z toho prostoru, jo? Je to zbytečně vysoko. Přes to perkama, tento to musí zachytit ty. Když se přes to perkama, 5 metrů. 9-9. Jdeme ještě, jdeme, ale pojďme. 14 minut. V 57. minutě hosté střídali, odešli hráči číslo 18, Gracia Zatávě, a 9 byl Šarva Karolína, nastoupila s osmičkou Kyselová Dominika a dvojkou Karamová Hana. Na utkání pořád se dobrovala. Hrajou, hrajou, otoč se!
Dostup, dostup! Kluci, poslední, pojď! Viděl jsi to lepidlo? Tady sami covní! Pojď do brány, pojď! Pojď si říkující, pojď! Dobře, Lanko.
Ještě se nevrátíte. Na 11, 0, Andrea.
zodpovědně, nedostaneme gol.